Takže hrad Sloup v Čechách. Jedná se o zaniklý hrad, který stá na bizarním pískovcovém suku ve stejnojmenné obci. Toto přírodou chráněné zabezpečené místo lákalo k osídlení v dřívějších dobách. Středověký hrad vznikl nejspíše na počátku 14. století. Roku 1445 byl dobyt a vypálen. Poté zde žili poustevníci, který hrad velmi vážně přestavovali pro své potřeby. Vystavěli ochozy, kaply a na hradě vytrvali celých 105 let až do roku 1781. Vědomosti o středověkém stavu jsou ve velmi nepatrném poměru k tomu, co se na hradě dochovalo do dneska. Vstup vedl snad skalní puklinou, kterou se dalo přistoupit až na skalní vrchol. Skalní suk o velikosti vrcholové plošiny téměř 90 x 55 metrů byl sám o sobě dostatečným zabezpečením a proto nebylo potřeba stavět nějaké obvodové hradby. K jeho ještě větší obrany schopnosti přispívá rybník přímo pod skalním sukem. Přístupové štěrbiny a rozsedliny stačilo zajistit záseky a přehradit je dřevem. Kromě rozměrné zásobnice na obilí je v masívu vysekáno množství světniček a chodeb. Mezi nimi vyniká tzv. Zbrojnice, kterou podpírá 6 obdélných sloupů rostlé skály a stěny u oken zdobí hrubý reliéf. Ze všech těchto zásahů však není žádný 100% spojitelný se středověkou fází, neboť po dobytí a vypálení ze 30. války roku 1639 se stal, jak už jsem říkal, sídlem poustevníků. Poustevníci hrad velmi významně přestavovali pro své potřeby a konec konců poustevník Samuel Gellner, který na hradě působil a brousil zde čočky do dalekohledů, tak stojí v podobě sochy na takovém ochozu nad silnicí a je vidět již při příjezdu k hradu. Ten hrad je velice zajímavý. Je zajímavý hlavně tím, že se skutečně neví, jestli se jednalo o hrad, či pouze o jakési opevněné místo. Ono tady v tom se hodně, speciálně co se skalních hradů týče, odborníci dohadují o tom, jak to ve skutečnosti bylo. Podstatný je, že je to velice zajímavá záležitost, doporučuji navštívit. V současné době na hrad vede semafor. Když je plná sezóna, tak aby se nepřeplnil hrad nahoře, tak je předpokladnou semafor a vpouští vždy zhruba 10 lidí nahoru, když 10 lidí hrad opustí. Je tam jedna velká zajímavost, a to sice ta, že když tam byli poustevníci a dělali se tam takové ty poustevnické zázraky, tak na vrcholu stával kříž, na kříži byla zřejmě socha a ta socha pomocí hadiček a různých mechanismů ronila krvavé slzy, které potom stékaly po takových vyškrábaných žlábcích v zemi do jakéhosi jezírka. Takže to byl jeden ze zázraků, které se na hradě konaly v okamžiku, kdy tam sídlili právě ti poustevníci. Jinak hrad samozřejmě není jen v té přední části, takže když ho někdo navštívíte, tak neopomeňte dojít až na druhou stranu skály, tam je ještě jakási strážnice zatesaná a podobné další věci. Ta hladomorna, která v současné době je a jsou v ní naházené ty drobné peníze a sedí tam, nevím jestli ještě, ale seděl tam vlastně ten umučený člověk v podobě jakési figuríny, tak původně byla samozřejmě zásobnicí obilí a až později romanticky v okamžiku, kdy už vlastně o ten hrad se začali zabývat ti romantičtí badatelé, tak byla protesána ta vstupní díra ze strany. Stejně tak v té době byly vybudovány ty ochozy, na nich roste hroznové víno a také vlastně křížová cesta v podobě obrazů částečně zahloubených do skály právě na té jedné terase.